sport je strašně prospěšná věc pro mladí lidi. Mám to tak, že mě dal hodně v životě. A samozřejmě ten fotbal mi je nejblíž. V malém jsme si od malička kopali. Fotbal hraju asi od 4 let a baví mě na tom, že když někomu udělám kličku nebo když někomu seberu míč. A nejvíc mě baví, když dám gol. Ale myslím si, že to je důležité, že to děcko se dostane do týmu. Děcka jsou k sobě spravedliví, že je důležité, aby dítě bylo v kolektivu stejně starých dětí a zároveň rozvíjelo svůj pohybový aparát. A samozřejmě u fotbalu je i ta dovednost s míčem, která je úžasná, že vlastně je strašně důležité, když to děcko se u té hry zapomene, úplně se ztratí a vlastně prožívá jenom to štěstí. A ty dětské oči v tomhle jsou krásný. No. Táta, on hrál jako malý za Duklu, tak jsem chtěl taky hrát fotbal. No, on mi spíš říká třeba vemu míč nebo střílej. Já si myslím, že to je úplně bezvadný projekt, stejně jako projekt Neberte nám naši hru, že je strašně důležitý, aby rodiče, kteří mají děti na fotbale, a říkám, sám jsem si to prošel taky a mají tam tu citovou vazbu, aby zároveň emočně dokázali tu energii, kterou do toho dávají, tak aby dokázali přát tomu děcku, aby se to užilo, aby z toho mělo radost hlavně.